Photograph under my bed, and the lights were out. Casi que obligado, así como casi obligado. Un poco casi como obligado, así como si se. Como obligado, muy mal y como así, sí. I swore you were the one who went, looked into your eyes. I was never gonna leave ya. A mí se cae, sí. Oh, yeah. Takže, Really, nigga? I feel it now. I felt it then. Silence, sirens, echo, echo within. Get so young, I'm gonna see you. I'm gonna go. That's no way. Wait, I never saw it coming. Caught me by surprise. I swore you were the one who went. Looked into your eyes. Yeah, I was never gonna. Ahoj, vítám vás u prvního dílu ze hry České titulky. Ale můžu být rád, že jsem mi to skoro povedlo. Když jsem to zkoušel úplně poprvé, tak se mi to taky nepovedlo, takže... To je vážně, ale vážně zvrácený. Jemu je tak 30 a jí je tak... 60? 75? OK, pohoda. Tohle to bude chtít okno. Takže to je asi nové chyby a že nebo fěra, ale můžeme. Takže to je asi nové chyby a že se to bude skrk. Šli jsme ještě do školy u parapodu. Jdem tam a my se co po nich chtěli. Oni, ne, my to neuděláme. A teď prostě Dave chytl toho svého bratrance pod krk a začal tam s ním házet a prostě že pod tím krkem a házet tam s ním prostě.
you go with my heart? I need to know. No, I don't know where to start.